Ve čtvrtém zápase bude na jedné straně stát tým G2 Esports a na straně druhé tým G2 Esports 2.0. Tome, jo. Pojďme na G2 Derby. Jo, je to tak. Super zápas, který nám takhle hezky vyšel, že na ten poslední den byl Ničik, který doufám, že bude aspoň trochu zajímavý, protože včera Heretics předvedli jednu z jejich nejlepších her. Toho sportu bylo to super, dobře se na to koukalo. Heretics i se solidním draftem s Mordekaiserem na top lane proti Skarnerovi, tak pochodili, ale naopak G2, no tak Heretics, pokud by chtěli jako vzít ten skalp na G2, tak by doufali, že by se potkali někdy na začátku sezóny, protože tam G2 vypadalo velice šejky a dropovali hry, dokonce jednu chvíli byl na tom skóre 1-2. Jednu chvíli Karmín Corp měli lepší skóre než G2 Esports. Jo. A to je co říct, no tak uvidíme, jestli teda postarší G2 zvládne dneska zkušit to mladší G2. Mně se líbí, jak jako říkáme, že G2 neměli formu, měli 1-2. Od té doby jsou neporaženi, porazili všechny na vrcholu a zase vypadají jako naši G2 a my pořád, on je takový vtipný, že jako jakmile G2 prohrou více jak jednu hru, tak my už jsme jako na vážkách, přitom... Tak jednu ne, ale tak... Jo, ale bylo jako to šejky. Dvě hry a ty hry vypadaly jako hodně, hodně špatně. Jo, já vím, ono i Cap říkal, že jo, docela dost se vyjadřovali, že jim to úplně nesedlo, že se úplně nemohli dohodnout, co v té metě hrát, jak to bude fungovat a tak. Jenom říkám, že je docela vtipný, že tým jako G2, u kterých víme, že se dokážou většinou vrátit zpátky, tak i ty dvě prohry pro nás byly takový varovný signál. Trochu. A je to něco, co třeba u G2 tolik neznáme. A rozhodně je to pozice, kterou klukům teda nezávidím. Jakmile prohraješ dvě hry, vypadáš tam blbě, tak už jako, ale náš super tým, Worlds, sakra, co budeme dělat, ale... Jo, pomeň, že tu se nic nedělají, že tu jsou v pohodě. To je hlavní. Hlavně v rámci té support, jste v té podpůrné struktury, v organizaci a toho, jak G2 trénují a jak je zkrátka staráno o jejich tělo i mysl, tak si myslím, že tohle G2 pojde oklepo, to se mi jako podařilo, tenhle split. Vleďme do draftu, hodně se na mě líbí ta Zyra pro Jajka do jungle, zase, že to můžeme přičíst k tomu množství unikátních junglerů, který se Jajek už zahrál na stage. Myslím si, že ze všech junglerů v Lecku také musí mít opravdu nejšíší množství těch piků, který hrál v oficiálních zápasech, že tam se to horko těžko bude dohánět a je trochu se divím, že třeba tu Zyru nebyl vyšší zájem, protože mě ta Zyra hodně baví. Zvlášť jako odpověď do Sedgeu, tak je super, naopak Heretic se drží úplnýho standardu a toho, co rozhodně víme, že je prostě v té aktuální metě son. Co přijde dál? Trendamer. Jsem řekl jen tak. Caitlyn dokonce. Ale... To jsem nečekal. Jo, a je to Caitlyn s Engage supportem, což je velice atypický. Leda, že by Nautilus byl flex do jungle a G2 vařili... Jako Zyra Caitlyn. A že by to byla Zyra Caitlyn. Mně to taky botle. Napadlo, že by se to teoreticky mohlo zahrát Mickey. Ale... A to podle mě je jako velice málo pro Jorun. Jsou to G2, ale... Nebo dal to dost top. Ale to zajímavé, že odkaď přišla ta Caitlyn, protože máš tam třeba Varuse pro Hansa, že jo? Jak jsme zvyklí u G2, co hráli tenhle split. Je tam split, Jinx, jestli chceš hrát na range. Tak G2 by lokovali třeba. Přesně Jinx nebo Varuse. Ashka je ven, to respektovali, protože Ashku v charge G2 first pickovali, vypadalo to parádně. Ale Tome, pamatuj, jsem ti říkal asi 2-3 hry zpátky G2. Jestli nějaký tým bude experimentovat v tuhle fázi a je mu jedno, jestli skončí 7-2 nebo 6-3, jsou to G2 Esports. Jo, je to možný, ale právě, že pokud by si jdu poslal na botlane, co ten magic damage? Nautilus v jungli, to už bys radši asi hledal něco jako je Maokai, který byl open pro Jajka, kdyby jsi hledal nějaký magic damage setup pick, kdy Maokai, máš jo, Sedgeu jako to nejlepšího tank junglera a hnedka za ní je ten Maokai. Nebo a máme ty další AP picky a tak podobně. Teď vemej supporta. To je bylo taky něco, ale... Kdo ví? Co, Kamil pro BBO, tady. Mundol! A tak G2 vaří, měl zpravdu. G2 vaří. Taky to nepoznávám, tuhle postavu. Mundo na topu? Teda v jungli, já nevím. Ale já si počkám, až to swapnou. Nebudu dělat nějaký přehnané závěry, zatím to ještě není proswapovaný. Připomínám před nahraný drafty. A nebo je? To bylo jedna fázi. A tak to by bylo něco. Ani Heretics to nemají prosapovaný. Jo, okej, okej. Okay. Tady v tom přednahraným draftu se nám to někde šprajco. Někde se nám to takhle to zaseklo. Tak uvidíme až na riftu, tak budeme ještě trochu napínání tím pořadím, ale měl by to být prostě asi... Mundo top, Zyra jungle, klasika. Prostě chtěl tanka, řekl jsi, že tvůj nejlepší tank, už to máme prosapovaný, je Mundo, což je zajímavý, protože
Zbývá tam například Ornn, ale Mundo bude pobíhat tu frontline, v rámci toho CC, co může ignorovat, má svou pasivku. A je to velice zajímavý, úplně si nemůžu pořádně odůvodnit, proč by tady přicházel Mundo. Nevím, jestli třeba Zek byl v panu, jestli tady nebyl k dispozici Zek jako klasický tank frontline pro G2. Podle mě si chtěl zkusit, jak to bude fungovat, třeba najít nějakou alternativu, přece jenom blíží se pro G2 mezinárodní turnaj, blíží se to superfinále, blíží těch tanků, je vlastně docela limitovaný počet v LoLku. Ty máš Ornna, který je za mě by far jako nejlepší typologický tank, který podporuje svůj tým a tankuje a má engage. Pak druhý je Sion, třetí je Cassante a se bavíme o Cassantem, který není úplně typickým tankem. Myslím, že je takový lepší Sion. Jo, proč ne, to beru. Klidně řek, ale pro těch tanků není zas úplně tolik. Malphite hodně specifickou záležitostí. Jo, Skarner je broken, jo, ale pak je tam Skarner. Ten je posazený na tu očku banu, Broken Blade už tady. Že jo. Hlavně oni zkoušeli rád i Sejju na topu, pokud se nepletu, pro BB-ho. Takže třeba hledáš opravdu tu top lane alternativu nějakou. Jo, se líbí, že Broken Blade si zvolil Marcus Herolta skin. Aspoň 10 firem za 3 roky. Tady s tímhle Mundem, si myslím. 10 titulů za 3 roky. Kufřík. Úspěch je z... To je 80% spěch, z 20% U. Co to neznáš? Jo, chápu to, no. Jo, zbytek je spěch, že jo? Je to tak. Takže businessman Mundo. Tady na Riftu, no, tak uvidíme. Jestli BB, jste to nějaký Mundo jako z Wall Street, pořádnej. A nebo... Nevím, já teď jsem se nějaký opak, nebo... Mundo prostě... A tak mohl bych udělat joke na Brno, jsem z Brna, nebo to bude Mundo z Brna, no. Já jsem taky z Brna, nesměju se teda, Tome. Mundo z Brna může být ale zatraceně zajímavý, když ho pěkne Mára Brázda. No, co teda? To by bylo něco. To je asi jediná šance na Mundo z Brna. Ale kdo si nevědí, Jajka, kdo má lepší smite? Je to... Jajk? Sekirno, má tam 8 CS-ek. Janko si vyhrá, no tak to si Janko teda zkusil, ale Jajk docela bez problému, než by ta investice od Janko se byla nějak jako velká. Problém je, že teď jakoby tu investici může udělat Jajk na druhou stranu a Jankos bude doomed. Jankos má smite, že? On má tu smite advantage, takže já si myslím, že Jankos to dá zkoušit, to je zajímavé. Oh. Jankos je teda docela divočák, jako takhle invadit se sečů, to nevídáme normálně. No a to je ten... Jo, Jajk opustil to blůčko dokonce, vědom si toho, že Jankos má smite, jak nikoli. A tudíž takhle zpomalení i té Ziri. Myslím si, že pokud Jajk neuteče nijak extrémně, tak Jankos by z toho mohl trochu profitovat. Myslím si, že Wunder chtěl ten, to W vykástit agresivně. Wunder ztrácí nějaký žlutej BB teda. A co jako, Kassan tam má slabý pedaly lovely, takže tady by Mundo měl mít převahu. A nejspíš i celou infej, jsem zvědavý, jestli Brokmoy půjde pro něco jako hardsteel a bude prostě stakovat. Z toho Kassanteho, kterému nemůžeme moc ublížit, takže Kassante vyultí, tak Mundo prostě zmáčkne Erko a nemyslím si, že kdykoliv bude mít Cassante dost damage, aby toho Munda prostě umlátil. Cap se solidním tlakem na midu. To je hodně dobrý teda od Capse. Ty úvodní levely. Když se na to podíváme, zatlačil Zvaira Dynauemu. Jako. Hodně minionů. Poukuje pod věží. Dostal jeden true dead. Nemáš moc many, teď už jo. Hero nemůže pod věží. Cap zvažuje, že by tam poslali flash. To je crazy. O, výborná škola. Tohle je Klaps. Tohle je Klaps. Jo. To bychom nevídali první týdne, že jo? Tam to byl Krebs. A teď se to úplně otočilo. Krebs má se formu jako blázen. A tady můžeme vidět, když to Korkyho hraje někdo fakt dobrý, kdo umí perfektně spaceovat, že jo? Prospat tam auto tak vždycky, když je potřeba. A hrát ty trady výborně. Tak to vypadá naprosto úžasně. A to Krebs nemusel použít ani ten potion, co má. Hodil snad sušenku, jestli se nepletu. Na manu, jo. Předtím, aby mohl dál pracovat s tím tlakem. Tohle je teda hodně smutný Azir. Se trošku z vetešnictví. Caps naštěstí taky neměl úplně nějak moc goldů, ale kapka a bota. Proti Dark Sealu to je hodně solidní start. Svajro tešne teda agresivně. Tak dobrý na ten shield. Teď už to zvládlo. Dobře. Velmi dobrý trady. No, tak tohle se Svajrovi podařilo. Na topu BB nakonec. Strašně nějaký život, musí hrát defenzivně. Takže ne taková převa, jako jsem čekala pro toho Munda. Možná po šestce s tím sustainem. Perl game je to tak. To
jsem fakt zvedavej, co nakonec je přijde. Teď ale vyvíjí docela problém, jak nastane takové trojku. Na škoda. Myslím, že to Mondro mohl prospát, kdyby posílal trošku líp, ale nevadí. Víza nám do báze, dost brzo. Na botu, a co ta Caitlyn, že jo? Teď nevím, jako co je zajímavější na tom draftu, že tu, jestli ten Mundo nebo Caitlyn. Protože já hlavně k tičom přišel tak vodníkud, že jo? Tady je těžký jako následovat tu myšlenku, že jo? Co vlastně stojí, proč zrovna ta Caitlyn, proč zrovna ten Mundo? Obojí zajímavější vlastně za mě je záver. Mundo, že na Caitlyn jsme měli nějaký ten read a už jsme ji viděli párkrát. Ale radši bych sledoval tu Caitlyn, jaká je za ní ta myšlenka, jestli třeba Caitlyn může být silná, jak jsme očekávali na začátku sezóny, protože zatím to vypadá, že ne, nebo na začátku toho, co Caitlyn dostala ty buffy, nepřímý skrze itemizaci. Vero je v problémech. Caps je schopný ty trady opravdu vždycky najít zpátky. Jankos, aktivní dozory teda, se Juany. To je hrozně zajímavý, jak Jankos se opakovaně snaží invadit. Ale taky úplně nevím, odkud to přichází. Tady tahle snaha trestat jajka, protože to se Johnny úplně nemůže, tak nefunguje se judo. Junglera Mickey nenabere agro, stáne se. A slaší na plate. Očividně odpověď prostě do té zery, že jo. Hodně týmů lokuje zery na blind. A pokud nechceš jít se sailingu, ale dominace linky, tak Caitlyn může posloužit, ale na botu sice ztrácíš plate z věže, ale nestrácíš farmu. Caps. To poští do zvajera, raketka devedla, škoda. Capsovejka dojde mana, ale má ještě sušenky. Může pokračovat. Janko získal jednoho grabíka, ale Jajk nejspíš převezme ten objektiv. Zvajro proti Capsovi, Caps musí flashnout, no tak tohle Caps úplně nerespektoval. Bylo zbytečný, no, od Capse. Dobrý paneš od Zvajra. Caps maximalizuje to poškození, ale je to hodně na hraně. 1-2 v rámci Void Grabs. Jajk přišel. Nakoukl k Jankosovi. No to podívejme, Jankos nejmenší level. Nemá ještě ani level 5. Jakož to jediný z hráčů. A tohle bolí. Na šestku. A tohle bolí a Jajk tady může hrát. Heretics nemůže hrát lolko na midu, ale vůbec. Ale Jajk může. Jo, Jajk jenom pozdraví Jankose. Yeah. Tak tuhle kotvu může být rád, že Mickey netrefil na tu věž. Tak já si myslím, ale Zvajro je. Jeden hit. 14 životu. Mickey si tam flashne s Ignitem. Pěkně stylově ukořistí First Blood. A není to tak, že by tady Mickey potřeboval 4 kila, ale Zvajro bude dál pálit. Svoji farmu 37. Na 61. Mm-hmm. A teda ten punish na mid lane je extrémní. Mid diff jak blázen. To je jako absolutní jako stomp, jenom nejsme zvyklí na to, že korky tam nejsou urvat takhle v tom matchupu. A jo, tady jenom chtěl celý domluvit, protože flashil i Jajk i Mickey. Flash než jí tu emote, pohoda. Mickey používá to šok, jako se může fadit, protože nemá životy. A teda Zera funguje parádně. Jajk vede o level a půl oproti Jankosovi, říkám pořád. Úplně nechápu tu myšlenku těch Jankosových invadů. Takže tahle hra má takový zvláštní, ať už picky i průběh těch lane phase. Mid jungle duo G2 drží vedení 1500 goldů. Caitlyn se brala dva pláty, ale Flakec pod věží zvládl pofarmit. Jak je náně do vlastní jungly? Zera bez flashe, dostane stun. Tohle vyjde a je to Flakec. Flakec bere dobrý kill. Hodně důležitý, tohle zase Heretics trošku dostává aspoň k nějaké win kondici. Trimby bude pokračovat, Hans musí do flashe. Dobrý stun od Trimbio, ale je to hodně hluboko. Jeden autoatak od Hanse by znamenal kill, Hanse se vytahuje. Bude zkoušet Ace in the hole. Konec ne. Potom Peacemaker netrefí své cíle. Hanse by to mohl zkusit, ale Flakert by to vyblokoval. A v tuhle chvíli tam není dostatek poškození a Caitlyn se nám lehce dostává behind Trimby. Chce ještě pokračovat dál. Hans tam hledá ty autoataky, to se mu nedaří. Mickey by měl zemřít taktéž. A Flakert najednou má 3-0. Ty jo, no a G2 si šli hodit mincí tady. Tohle byl flip, ale byl absolutní flip. Ale Trimby ten už měl level 6 předtím, takže to G2 věděli. Vykástí ten Hexoš a byl o něco rychlejší. Samozřejmě, kdyby G2 iniciovali tu situaci, tak možná Trimby nestihne tak chytit doba hráče, ale to se podařilo. Ale G2 neskutečně zariskovali na botlane a Zeri vede o 1100 goldu. A jak hezky hraje Caps na midu, jak se bral třetí plate. A jak Zvajro je na 53 CS v 9. minutě. Tak Heretics mají teďka na feedinou Zeri. A mají Caitlyn, která je v deficitu. Tahle hra se nám začíná opravdu dost zamotávat. A zatím dost jako unikátní záležitost. Co tady dostáváme v tom souboji Heretics G2? Je tady tolik věcí, na který nejsme úplně zvyklí, že by se měli dít. Ale tahle hra má, je opravdu nabitá tou akcí a tím, o čem se tady můžeme bavit.
Jsme tam, kde jsme chtěli. A teď teda otázka, jak bude fungovat Caitlyn, u které jsme říkali, že hele, jakmile je Caitlyn behind, většinou to není úplně ono. Teď už se Caitlyn ani nehraje tolik, nechci říct, že ne na lane pressure, ale neviděli jsme k tomu třeba ty Morgany Lux, jako v minulosti. Teda 11 je hodně za křivkou. No to je něco. To 11 pro Plakera navrch, 11 pro Kapse. A teda Caitlyn jako úplně nekrájí tu frontline a bojím se, že nekrájí ani moc Azira. Právě. A když ti flashne na hlavu nebo skočí na hlavu Zeri, tak taky úplně nehraješ League of Legends. Aspoň můžeš být rád, že to je Caitlyn, která prohrává za situace, kdy není s nějakým range supportem. Že jo? Kdy ještě ta potřeba vyhrát tu linku je ještě větší, že máš nějakou Luxku nebo něco podobného. Ten autos pořád jako bude efektivní, ale proto když mluví Caps, se skoro zvládá vývat ten pro Zivite. Je tady Trimby, Jankos má při nejhorším ultimátku, přeflešuje, Učko, který bude chytat Jajka. Tohle nebylo úplně dobře trefený, Jajka ale dostává slow. Dobrý root z jeho strany, Jankos čeká na cooldowny, Trimby situaci bude obíhat. Nakonec se Heretic spokojí s tím, že vemou grabíky pro sebe. Jajk nemá úplně jak tohle kontestit. Jankos sice nemá smite, to ten damage. První jde pro Jankose. Jankos to hlídá. A 4-2. Výsledek na Void Grabs. 4-1 na killy. Na prachy, máme srovnáno. Plaket nesil lečnou před tou kotvou. Plaket ale bude otáčet ještě s ultimátkou Miki. Je naživu. Jeden auto a tak, ale Hans tady umírá. Tohle teda ještě bylo zatraceně close. A z tohohle klidně Plaket mohl mít double. Jo. Kdyby Plaket stihl lečnou trochu rychleji, a ta držela ho nechytila, tak si myslím, že to klidně může být ten double kill, protože pak by to ještě Miki narval tou kotvou po tu věž. A to CC by tam přece bylo trošičku takhle míň. To bylo opravdu jednom o dvou hitech. Ale. BB má pořád svůj flash, ten používá teďka. Popne ultimátku Stonks, už tam lítají ty penízky. Kolem Munda z Wall Street. Cinkačka. V pohodě. Jo, je Broken Blade. Využívá svůj flash defenzivně. Jakož je obrání, nějaký zrušený recall. Na Trimby. A Trimby musím pochválit, protože Trimby hraje zatím skvělou partii, že ho na medu. Taky rychle. Tam byli Heretics ve třech a G2 pouze ve dvou. Všechny flashe, že ho na kapse. Třikrát tak dostane flashováno a získal si nějaký důležitý peníze z Korkio. Teď ale už Miki podpoří kapse na medu, kotva. Má na botu, víš? Ještě mě napadla jedna věc, a to je, že Warmog je teďka hodně silný item. To jsem taky a jestli třeba náhodou to BB neštepře, Mundo je jeden z mála čempů, který extrémně profituje z Max Health. Jo. A jestli to třeba není ten power spike na Warmogu, protože my víme, že G2 jsou hodně známí tím, že si uvědomují, kde mají power spiky a najednou si třeba řekne, že ale máme Munda s Warmogem, to value je extrémní a můžeme díky tomu mít tak silnou midgame, kterou Heretics nemají jak dorovnat. Ale je to jenom takový nápad v mé hlavě, proč by to třeba mohlo přijít. Jo, dobrý point, tak jsem chtěl zmínit, že v rámci top laneru, tak monomosopářů si nemůžu úplně dovolit rushovat ten Warmog. Můžeme to vidět na Sedžu? Tam to je pár co v pohodě, ale Mundo v rámci právě těch max životů a to jeho ultimátky, tak jemu nevadí, že rašne item, který mu nedá resisty, protože to množství efektiv HP díky ultimátce se takhle vyváží. A seš v pohodě. Takže Warmog tam brzo bude online. Mundr ten už má svou Glowing Radiance, midová věž skoro dole. Ale na botu už tam přebrali tlak, Plaket, Trimby, má static shift. Caitlyn pořád není ani na tom jednom celým dokončeném itemu. Hodně špatný, ty vody se nám trochu stáhly mezi těma carryčkama, že se trochu přiblížili, ale jinak se nám všechno drží úplně stejně, v jungle je to pořád těch 600-700. Warmo credy pro BBO a Swifties. Mundo půjde tam, kam se mu zachce. A uvidíme, jak velký pick to tuhle hru bude pročít. Protože na ta lane phase, to vidět, že Mundo se asi nemůže úplně urovat proti Kassantomu, myslel jsem si, že bude schopný třeba lehce vyhrát tu lane, což se nepodařilo. Se nám to snad, no, snad pro G2 brzo projeví, co tenhle růžový Mundo v business, v sáčku, po bleku dokáže vytvořit pro ně. Kajp se zatím dneska předvádí jeden z nejlepších výkonů. Jo. Myslím napříč hrama. Je to insane. Ale obrovská demolice, kterou nám tady už taky obrovská evropská legenda předvádí a tohle bude hodně feedlej, šťastný Kurky hodně brzo. Znovu Chouby ho build.
Myslím si, že asi se tady můžeme zhodnout na tom, že tohle je jediný správný Corky build a už se nad tím asi tolik nedivit. Vždycky spíš zmínit, hele, bude tam Triforce, tam Manamune, seš ready. Jo. A my jsme dostávali hodně ze startu verzi toho Corky buildu, že jo? Byly tam nějaký... Tam letality, že jo, z Opportunity. Reavery, byla tam letalita, byl tam Triforce Rush, ale bez tému Ramany. Byly tam nějaký Infinity verzký, to si pamatuju, ale vlastně... Hráči se nebyl úplně jistý, že jo? A je to hezká ukázka toho, že Corky se byl mega silný, ale hráči úplně nevěděli, jaká je ta jeho nejsilnější podoba, jaká je ta nejsilnější verze, ale Chovy na to přišel. Čekalo se je na to, až že GNG piknul. No, Chovy, zadaj toho Corky, od té doby víme. A pak už týmy jenom následují krále midlane. Já jsem momentálně nejlepšího hráče světa. Jo, je to tak, je to tak. A to chudá Chovy, že jo, ve finále. MSI dostal Vikempino a zbytek týmu ho podržel. Chudák nemohl zářit, tak jako jsme zvyklí. To ale oni ho prostě šikanovali jenom v těch hrách. Tady dostaneme od Betu. První věž na midlane. Pro G2 znovu neúplně překvapivý. Jak již Tom zmiňoval v jednom z předchozích zápasů, když individuálně v izolaci sebereš midlane, můžeš vzít Heralda a můžeš ho hodit na sidelinky. G2 najednou můžou hodně explodovat v rámci peněz. Jo. Že Caps tu hru opravdu sune kupředu. Jak bude velice silný do té midgamer z level 11, rank 2 v ultimáce. Se počítá. Znovu další velký důvod, proč, který je možná trochu opomíjený, nebo nemluví se o něm dost. Proč je Zera tak dobrým pickem, jsou ty kitky, že? To jsou vlastně free prozatímní vardy, který můžeš vykástit z docela velké vzdálenosti. BB se bere běž, popne svoje Erko za chvilku. Wonder má jako healing redukci, a to je Bramble Vesta. Takže BB ten popne ultimátku až teďka. Nula problémů. Může to hrát do té healing redukce, nejspíš ne. BB se počká, dohýluje se, vrátí se a vypadá to, že Mundo bude taková ta nehnutelná síla na sideline. To nikdy nezaženeš, on se vždycky dohýluje. A má demolish a on ti vždycky bouchne do té věže. Trimby je v problémech. Příliš hluboko, mentálně odhrady z dobrý knockup na Flakeda, ten musí flashnout. Najednou tam chudák Flaket byl úplně sám, ale Heretics jsou tady přečísleni a G2 se berou dva extrémně jednoduchý killy. Heretics hodně hluboko byl jungli G2 a G2 jenom odpovídá a reagují. Nemusel spožít ani jeden flash, že se sopal před kitku, zatímco Heretics přichází o dva flashe na své botline. Znovu vidíme začátek té situace, kdy tady teda jdou Heretics, vidí Mikko a Trimbio to řengič, ok, jak jsem přinichoval Trimbio, tak to bylo špatný, tohle nebylo dobrý. Tohle nebyl ten play a Trimby tady připravil špatnou situaci pro svůj tým a Heretek se to zaplatí dvěma odevzdanými killy. A v téhle pozici už bych řekl, že G2 jsou velmi komfortní a jsou velmi blízko k tomu, aby končili split 7-2. Tohle je Corky, který bude mít dva itemy. Mezi tou Zeri máš taktéž skoro dorovnáno. A najednou nemáš úplně jak řešit to jungle mi dvojku, Capse na dvou. Streamem tady projdou. Ale bude trvat ještě dlouho, než Cap se vrátí na to linku. Dokonce víš tu kontrolku v té alkově. To je hodně nice. To je na teleport určitě. Pro RTX. Na nic jiného. Od Zvajra nebo od Wundra. Hodně se mě, nebo od Wundra spíš, pokud Zvajra bude hrát. To bude se mě hodně líbí, protože ta varda je tam takhle šikovně teda. Ale RTX, ale momentálně v jungli svých oponentů. Zkusíš odkydit Mikio. Je tam pořád pár cooldownů. Mikio by měl zemřít. Heretics berou kill. Není ale teď úplně kolem čeho hrát. Nejsou tam objektivy, minuta a půl. Nejen do Barona, ale i do Draka. A Broken Blade prostě dojde k té dvojce, dá jí Ečko demolish, sebere jí půlec a zase odběhne. Jo, co mu dělá, Krasant? Že takhle způjme, to bude split pushující Mondo a staví Hardsteel. Podle těch komponentů. Takhle, že ho blokuješ jednou. Dáváš dobrý damage s tím Ečkem. Je to tak, procentuální damage. Demoliši. Co běž? Jo, on je nenágruje. BB dál utíká. Popne ulti, má tady jajka a tohle je teda hodně silná 1v2. Uvidíme, co k tomu řekne Zeri. Výborně! Wundro ignoruje Munda. Je tady totiž jajk. Jak si neuvědomil, že on nemusí pokrývat BBho, ale jo, že on se může stát nakonec toho obětí. A jajk si teď uvědomil, že on není Mundo. Právě. Mundo jde kam se mu zachce Zeranta, ne? Zeranta si musí dávat pozor. A teda Jajek umírá na botline, Broken Blade znovu na plných životech, pozdraví Wundra.
bude v chillu. Tak Splash Channel. Kotva ale nechytá Flakera. Jankos by to chtěl otáčet, blíží se Trimby a Zvairo, G to musí utíkat. Caps bude ale poblíž, ten se sám rozhoduje, jestli vůbec do té situace jít a ví, že jakmile zemře Hansama, jakmile nemáš pozici, pak opustíš svoji botlane. Miki bude taktéž problémek a Tome, jestli předtím nebylo kolem čeho hrát, podívej se na ten timer vlevo nahoře. Baron Nashor, za 5 vteřin Heretic Zone můžou začít. A proč do toho G2 šli na medu, tobě umře Jajk a ty jsi vytažený na medu a ještě agresivně hexflashuješ? Po Zeri, kterou nemáš ani jistotu, že chytíš Caps, by tady taky mohl padnout. Caps se zapomněl. Stun vedle, ale lednička ho najde. Bývalý jungler, midlaner G2. To vyřeší, Baron se nepadne, ale Heretics získávají důležitý killy. 8 kilo na Zeri. 4/5 killu svýho týmu má Plaket. A to, že je to hromada, tady právě proč Miki a Hans tady otevírou tu situaci. I Caps byl daleko, Jajk byl mrtvej, když ten play iniciovali. G2, tohle bylo za mě zbytečně riskantní, stačilo jenom. Ty jsi už propušoval tu midlane. To je všechno, co potřebuješ udělat, když umře tvůj jungler na botu. Ale ne, že pak budeš takhle zkoušet chytat z hry, když ta dredgeline ani nebyla ani zdaleka garantovaná, že jo? To byla dredgeline, která spíš nevíde, než vyjde. A rovnou k tomu přidáš i první věž pro tým Heretics na peníze. Máme najednou skoro dorovnáno. Důležitý prach je pro Zvěra, který se díky tomu bude moc brzy pořídit druhý item. Okay. Největší upsí dnešního dne už to nebude. Driftík a dozdě. Jak nechce dál. Ten Herald už asi vypršel, že docela ta první minuta. Právě. Že to nejspíš už ti ten Herald automaticky spawne. Plaket se o něho postará. To ten Herald má oko, nečážené, je to dobrý, neprojde ani k té věži. Takhle do plus 25 goldů. A Plaket je momentálně nejbohatším hráčem v celé hře společně s Capsem. Je pořád mega napěděný úplnička. Tohle se nám drží sedlgy. Jo, ale je důležité říct, že i ta Caitlyn je sice pozadu na Zeri, ale je napřed nad ostatníma čempama, takže tomhle třeba damage dávat bude zase jako zabijet Santeho, no, zabije tu frontlinku, není to jednoduchý pro Hanse. BB a ten hardsteel, zatím Mundo není držený na té sádě, jako jsem čekal, že BB bude hrát tu T2. Možná tady zavolám zbytkem svého týmu, jestli tady byl nějaký strach o cheatu, že by Heretics mohli něco vymýšlet kolem Barona, myslím si, že BB se brzo vrátí na to botlane, protože máš hardsteel, což znamená, že ty hodněkrát porokneš v fightu, ale i v té jedna ledničce, si chceš těch staků pár pozbírat. Co ti draci? Kdy začnou být, nebo kdy na ně bude pozornost, to v tuhle chvíli? Protože hra bude delší. Oba týmy mají možnosti jak skalovat. A mít možnost Ocean Souly, tak si myslím, že je rozhodně příjemný spot G2, tedy s druhým drakem. Je to pořád málo, ale je to aspoň něco. To je to tak, G2. Zmu tenhle objektiv. Jajk, pejček na Trimby, ale to je jenom Trimby. Co Jajk? Je bez flasha, takže ani nemohl nic jako takhle vykliknout, ale nemáš kalou automátku. Dobře, ale se tady nebál zbytečně. To tenhle pejček. Heretics jsou pryč toho keře. Heretics hledají reset. Jankos ten zůstává ještě. Nemá asi moc co si nakoupit. Navarmogo spokojený. A BB opět nabíjá za zbytkem svého týmu. Anti-heal pro Zeri. Tohle teda nevypadá jako úplně damage na zabíjení. No. Zajímavý. Tam hodně těch utility komponentů. Jo, i ten a Mundo dává smysl v rámci toho, že ze všech tanků, co máme v lolku, tak Mundo má těch, pokud ten fight je dostatečně dlouhý, tak Mundo má efektivní život úplně nejvíc v ultimáce. Vzhledem k tomu, že Heretics má jenom dva damage zdroje, dva DPS zdroje, tam není žádný nárazový poškození, ten Munda nemůže burstnout. A je tohle asi bude ta myšlenka, kromě toho, že Mundo funguje s Varmogem. Klidně. Mundr se bere věž, ale bude muset portit do téhle situace. A G2, ten Baron je hodně low. 4 letry, ještě daleko, rovnou přichází otočka od Trimbio a Jankos pojistí se svým snipem objektiv. Heretics ale nemůžou hrát celý teamfight, ztratí dva hráče. A zbytek se eskortuje se získaným Nashorem. Jo, hodně v pohodě, hor za mě, pro Heretics. Botlane ty jednička a ztrácíš dva hráče, což je jungler a support, kteří nemusí úplně nutně buffovat ty vlny, že jo? Vždycky to budou ti lanezři, kteří farmí ty miniony, kteří budou buffovat ty vlny. Takže Flaket, Zvairo a Wundr, kterým získávají ty, zůstávají ty Baron buffy. G2 aspoň pušnou tu tier 2, takže udrží nějaký vedení, ale na ty goldy to vedení trochu takhle kleslo, jasný Baron powerplay je minusový, ale Heretics teďka můžu dostat k nějakým věžím. To G2 mají zálozky na tu tier 2. Ten se do hol prošel, Flaket ztrácí hrozně moc životu. Root a Peltower Peacemaker, tak též Wundr je vyhnám pryč.
G2 eSports vypadají, jako kdyby to byli oni, kdo mají Barona, ale není to tak. A dobrá minuta. Z powerplay je pryč, ještě musíš najít nějaký resety. A bojím se, že maximálně ta týdenníčka na midlane pro Heretics. Jo. Bude, co získáš. A to maximálně. A gold je neutrální výměna zatím. G2 otevřel hluboko midlane, ale zase Heretics má ještě pěkně dvě minuty powerplay, které by měl získat. Hlavně tohle midlou týdenníčku. To je za mě sečteno, potrženo lepší pro tým Heretics. Ta midová veš tady padne, s tím G2 nejspíš nic neudělají. Možná ještě na tu levou to udrží, ale pak přijde rotace od Zvajera. Otevřeš mid, možná je to plane, pokud máš nás takovou vlnu a když to nebo stíhat přerotovat, že Heretics jsou tady jako první, se berou vizi. Pozor na nějaký face check pro Mikio nebo Kepse. Kepse zostane ledničku a je naflashován. Kepse to ještě zkusí vyflashovat, ale je tady flaket. Kepse má velký crowd control lock, ze kterého se nemůže dostat. Miki bude následovat Heretics. Dál pokračují v dobrém výkonu. Flaket je venku z celé situace. Lepší kytička ho dostává ven. Hansama tradene alespoň jednoho zpátky, Zvajero tam úplně nemůže jít. Vyzouní Jajka, Wunder proti Hansovi, Janko splashuje dopředu, tohle bylo možná příliš moc. Je to tak a G2 eSports. Nějak z tohohle fightu vychází vítězně. Jo, tak to byla dobrá diskotéka, tenhle fight měli vyhrávat Heretics, protože zabíš Kepse a tradenul si ho za Trimbyho, ale pak Wunder to tam hrál hrozně hladově, agresivně. Tady vidíme ten facecheck, do kterého Kepse nikdy neměl jít, jo. Když tam jde Mickey, tak jestli by tam i tak chodil ten Kepse. Kepse umírá, dobrý start do fightu. I by Vítar byl pozdě, že ho Zvajero přerotoval a tohle v pohodě, dobrý, bereš dva kily dokonce. Pak ty Strangles se překvapili a teď je to Janko s Trimby sám seknou. Jo, kdyby Heretics jenom utíkala po těch dvou killech a uvědomili si, že jejich objektivy nejsou získat další killy a chasovat Zeru do toho chokepointu, do fogu, Caitlyn, když vlastně nemůžeš pořádně zabít vzhledem k tomu, že jsou prostě pod svou tier dvojkou. Tady ještě uvidíme. Ta kitka, jasný, jo, ta úplně nepomohla Trimby, tak ten pošme dostat úplně na POV replay, že jsme to moc neviděli, ale unlucky kitka, kterou tam odpálil Trimbyho spoluhráč, znamená jeho smrt. A Heretics nakonec teda s tím Baron powerplayem nepořídili ani jednu jedinou věž, to je velká škoda. Dulbav smajtnut. Mentálně jakem. Judo do defenzívy 25 vteřin. Do dalšího draka Soulpoint, ten by se klidně G2 mohli s radostí vzít. Tam Vemskem, který mimochodem pro Flakeda, možná Botrk proti Mundovi. Je hodně specifický. Teoretická, já nemyslím, že Shield Bow, Pickaxe. Zase hrát bez Infinity a LDRka. Jo. S Shield Bowem byl hodně zvláštní, byl. Jo, je to tak. Jestli se nepletu Mortal Reminder, dávám Morphe. Doufám, že naložu. Já se to ještě radši double checknu. Okay. Já mám pocit, že z něho udělali ten starý dobrý druhá ze Spirita. My teda Mortal Reminder vyděláme jenom výjimečně. Je pravda, že tady si možná myslím, že spíš Zvajero měl postavit ten Oblivion Orb. A jo, Mortal Reminder dává 35% armor pen. Takže ty máš tu armor penetraci. OK. V tom buildu. 60 AD, že jo, 25 crit. Normálně kritující item. Ale čekal bych právě spíš ten Oblivion Orb. V rukou Zvajera. Na druhou stranu Zeri ho bude aplikovat asi ještě jednoduše, ještě na Zeri, skrz ten Hurricane. Ultimátka ji teda neprokuje, protože to je magical damage. To jsou ty blesky, ale a můžeš Mortal Reminder prokuje jenom physical damage. I pro ten Botrk, aby se bral ten max healthy, možná max životy Broken Bladeovi. Asi jako nevidím moc důvod stavět Shield Bow tady, že? No právě. I když sustain by se Flakedovi taky hodil, ale Botrk je právě obojí v jednom, že? To je ten damage do tanka, zrovna ten sustain. A víš, že ty fighty budou docela dlouhý proti tomu Mundovi. Takže ten Botrk ukáže svou value, že jo, Shield Bow by byl spíš na fight, který se děje nějak rychle, že by se Flakert bál o svůj život, ale zrovna Mundo jako nebude zrovna hrát, jako, nebo v rámci toho, že Zeri trvá, než to tanka promátí, tak jako Mundo do ní rád bude hrát, protože jeho dohýluje ta ultimátka, ale na druhou stranu Zeri to taky moc nevadí, protože pokud bude mít sustain, tak ona se taky od toho Munda dohýluje a bude si stakovat ultimátku. A jakmile se ten fight protáhne dostatečně dlouho, tak Zeri bude prostě běhat jako na tvukovou rychlostí a všechny tam může umlátit. K tomu Hans je docela slabý na té kejtva. To je něco, s čím se budu teďka muset G2 potýkat. A jsem trochu překvapený, že Kepse hraje Fire Cannon a nejde pro to LDRko. Dokonce tam má i BF, takže Kepse nepůjde penetem ani jako čtvrtý? Do Kesantého, do Sedžu? Do Nautiáka? To teda jako, jasně je to Kepse. Mohli bychom mluvit ten jako benefit of the doubt, že to staví dobře.
Ale překvapuje mě to, protože možná... Samozřejmě Korky funguje asi trochu jinak než Kate, protože on šel LDR jako třetí. Ale Kepse zatím bez jakékoliv penne do hodně armory tému. Možná chceš přece jenom prostě vypnout ten jeden ze dvou damage zdrojů a pak si věříš, že to umlátí zbytek. Ale Heretics se nebezpečně blízko dostali na vyrovnanou partii. Na topu. Jo, je to litr, ale nedokončený item je to nic moc neznamená. Jungle Jajk úplně neutíká, i když to finančně vypadá, že ano? Je to Jankas, který tvoří. Zápas trošku víc pro svůj tým. Na medu to není dokončený item, jenom komponent. A na botu bere flaket. Tak též teda bez čtvrtého itemu. Ale Heretics mají ty způsoby, jak hrát. Co ten Mundo? Kolik poškození zvládne inkasovat BB? No, to byla solidní tečka, co BB dostává. Není ale pouzený, to je pouze Mickey. Na straně Caps, vysypal Trimble. Trimble není ve fightu. Na medu 4v4. Oh, výborně Caps a ani ta 4v4 nejde pro Heretics. Flaket nedává do BB v tuhle chvíli damage. A Wunder by měl taktéž padnout. Tohle bude Baronášor pro G2. Pouze Kerička zvládají přežít. Jo, Caps nachází Trimble na straně. Úplně jsem si jistý, jak se tohle stalo. Trimble hledá flank, ale Caps ho spatří. A ten moment stačí, aby G2 drželi, ale tu 4v4 G2 vyhráli. I přesto, že jim tam chyběl Caps. A G2, když to chvilku vypadalo obtížně, tak tuhle situaci zvládají poměrně hravě. Získávají si opět pěkný vedení na svou stranu, hlavně Baronášor tady znovu. Jak se Caps potkal s Trimbem, jasný. Trimby tady zaběhl. Pak se Trimby otočil? Co to udělal Trimby? What? Další rozhodnutí. Caps to ale našel, to je nejdůležitější. A koukej na to, ty nedáváš damage. Potřebuješ jako zumřel rychle. I když tam nebyl Caps, ale teda to, co udělal Trimby, tak to je... To je na Lego vězení. Není tam to LDR, je tam Infinita nakonec, teda vážíš se toho Vampiriku. Jo, je tohle známe, já jsem zapomněl, že... Na botrk, myslím. Tyhle... Řeká LDR. Na botrk. Uvidíme, co bude ten poslední item, jestli třeba shieldbow. Bo i tak zvážíš botrk. 4 itemy na medu. Caps je tam, kde chce být v tuhle chvíli. Čudně Caps teda. Ale zase to vypadá dobře pro G2. Caps je mega silný. Vydal dvojku. Jo, i ta Caitlyn asi je v pohodě na to, že je pozadu. Není to tak hrozný, myslím si, že Hans bude slabší. Ej, se nebo projde na Zvajera. Ale vůbec není hra o Caitlyn, jakože... Já pořád vlastně nevím, co si o té Caitlyn myslel, ta hra mi vůbec nenapověděla. Same. Caps je docela daleko. Trimby je na flanku, ale nezvládne něco najít. A to může být klidně konec, jestli G2 zvládnou dokončit celý tenhle chase. Kotva netrefená, Jajk flashuje. S velkou ultimátkou, 30 vteřin. Báze se ti podaří otevřít. Jestli Heretics udělali jednu chybu, G2 končí 7-2. Ale je potřeba, aby Heretics udělali alespoň něco. Jinak přijdou úplně o všechno. Jo. I ten Capsův pokeboy z té dálky, Caps nachází dobrý raketky. Na tu backline, G2 mají dvě vlny a zbývá tady tam Nexusový věž a Nexus. Co, Caps, ten stíne odletět. Jo, jedna Nexusová věž zbývá, Becky zemře. G2 teď už ví, že to nepůjde. Zir. To není sranda. Jsou to pokračování, Zvero má teleport. Typy, Varda, není moc kam, je dobrý. Tam k tomu Drakovi. Je tam ta na midline, já myslel, že ji bude Wunder brát. Jo. Ne, já koukám na to k Drakeovi, TP od Zvajera, protože... Portí Wunder, double TP, zádej G2, dolů. G2 mají velký problém. Jo, Zvero má ultimátku, měl by si hnedka hledat Capse, to se děje. Hey, what? Divide úplně co? Nedobře Proč? Použitá. G2 berou první kill, G2 můžou klidně otáčet celou situaci. Tady není jedno z kerýček, Zvero je problémem, Zvero kajtí, jestli Zvero dostane jeden headshot. Tak je po něm, Hansama to hraje, tady je Sandisk, Ace in the hole, musí být vyblokovaná, Heretics jsou na špatné straně mapy a Hansama jde pro klína, dostává ledničku, jako co je? Se děje, Jajk a BB, Zvajero musí přežít, tady není jak se dostat na Azir, jak má chybí ta Caitlyn, není tam ten range, nechápu proč Zvajero prostě neflashil a nepoužil tu Emperor's Divide, co teď, na přihození Capse. Tam to Zvajero hodně čouknul. Heretics nemůžou toho draka. Caps bude mít teleport.
Otázku je, kam s ním teď půjdeš? Vlny v báze taky musí začít. BB může jít do tvé báze, 10 vteřin do Plaket kemce. By to měl zvládnout vyčistit, i když ty vlny už jsou na té nexusové věži. Podle mě Kemps může možná portit i skrz to, že tam bude Plaket. A bude. A bude bránit, protože tam zatím není kdo další. G2 stopuje nikoli. A bude. Co Kemps portí do báze. Kemps jde takhle dozad. Heretic se musí stahovat, budou toho ztrácet životy. Kemps si ale jde pro finish. Plaket to zkouší hrát, co ten nexus. Ten pořád stojí. Plaket bere kill. Co Heretic a ten drak, toho by si mít zase ale neměl. Jo, ale drak ti je úplně jedno, ta Lera zatím doručuje ve velkým stylu. Kemps nezvládá teda jednou dru. Plaket měl až příliš moc poškození a získal dobrý kill, což ho posune i k tomu poslednímu itemu, což by mohl být možná ten botrk. Nebo ten shield bow, pokud chceš být úplně co nejvíc safe. Celkový damage. To jsou ostrý damage grafy. Úplně nejvíc dal teda k němu překvapení Jajk, ale to je prostě Zera, to je ten poke, to je ten rage. Mundo docela vysoko. Je Andris, jsem rád, že vidíme ten split toho damage, kde vidíte, že Zery rozdává zhruba třetinu toho poškození, anebo no, co dává, nebo spíš něco k té čtvrtině. Tak je magic damage. Takže, takhle to máš splitlý, bude to být týčko, takže netrefili jsme se ani na jeden. Sakra. Něco mezi. Ale jo, myslím si, že ten botrk do toho množství HP by byl zajímavý. Zase ten botrk je efektivní jenom do toho Munda, do zbytku týmu úplně ne. A BT no. Extra štít. Myslím si, že i větší lifesteal základu má BT než botrk. Ono se podle mě nabízela ta botrk myšlenka jenom v kontextu s Mundem. Že je to taková specifická hra, jinak bychom nad tím asi ani moc nepřemýšleli. Víme, že snad někdy byla meta, kdy Zeri hrála botrk. Jo, tak jednou dobu jsme měli Bruiser Zeri, kterou právě. Na štěstí to pravil. To byla. Triforce Titanic Hydrasery. Jo, jenom se musím tady jako oklepat, když si to vybavím. Drak padne. Heretics mají docela dobrou vizi kolem baronu, ale nemají bázi, no. To je těžký. Co Mundo? Půjde Mundo tam, kam se mu zachce a prostě veme Nexus jednou? Vypadá to tak. To by mohl, že? Jenom jako vlastně všechno ignorovat. Jo. Ne, tak asi by zabili, by tam byli všichni, ale je to riziko. Trimby je na flanku, ty modrý trinkety ho neviděli. Trimby krouží, najde tu levardu, okej. Cheatový o Trimby, ale Trimby pořád může držet podobnou pozici. A jít takhle ze strany. Trimby dál čeká, u toho redka. G2, o něm ví tady. Kaps, Kaps půjde. Jo, Kaps pozdraví Trimby, jo. Trimby ztratí dost životu. Uf. Přes dobrou polovinu. Mickey šel daleko. Mickey je ale pohozený, tohle by měl být první kill. Lednička chytá ještě Jajka, no, ale Wunder snad flashnul do té trepky. To není dobrý pro Wundra. Kaps ještě není ve fightu, ale jakmile se připojí. Spíš by se chtěl připojit k tomu Nexusu. Ale G2 jdou pro Barona. Heretic musí bránit bázi. Hrozná škoda, že to Wunder takhle šouknul tu situaci, protože tohle jsou hrozně důležitý rozhodnutí, kdy Wunder doufal, že s tím flashem se nějakou dostane. To nevyšlo, mohlo to hrát opatrněji. Wunder mohl v pohodě jako recallnout na portici. Byly tam zajímavý wardy. A samozřejmě těžké udělat ten správný call. Wunder to nezvládá. G2 chcou toho barona. Mundo jde do báze. Zvládnou Heretics chytit BB-ho. Tohle teleport, ten baron padne. BB jde na Nexus. Má ho u smrti a tady to uvidíme. Tady bunk. Není za mě damage. Bunk. I naše spawne. Oh, tak tam Lucky. Tohle je unlucky pro BB-ho. BB byla kolem Nexusu. Zvajro je v problémech. BB to musí otočit, BB tady nemůže utýct před Zery s ultimátkou. Plaket ještě musí být trochu opatrnej. Co BB? Jo, je minus, nemá Herko, nemá ani flash. G2 mají barona, ale Heretics ubránil svůj Nexus a i ten inhibitor ještě bude žít, to je docela důležitý, jo? Ináč žije. A teda hrozně unlucky timing, no. To je věc, na kterou prostě nemyslí, že se ten ináč zrovna spawne, jako. Radši G2 jsou skvělý, ale na všechno nemůžeš brát v potaz. Takže prostě viděl ten open Nexus, jdeš proto a spawnul se ináč. Hrozně unlucky. Dali nás 5000 ve skoro 40. minutě, Tome, to už je prakticky relevant. Dobrá lidi, záleží. 2,5 minuty do Ocean Souly pro G2. Ale teda hodně jsme zpomalili. Nebo tempem úplně ne, ale... Jo. Já jsem se tady málem přizabil. No, G2, víš co, jak nám přinášeli content hry na začátku. Těch bioniček, tak tohle taky taková contentra pro G2. Myslím si, že G2 chtěli zakončit tu základní část nějakou content hrou a tady prostě máš hodně contentu. Rozhodně.
Nějaký montáže z toho asi ukraftíš. Jo. Jsem zvědavý, jestli BB koupí Titan Hydru anebo Bloodmail. Protože jsou oba itemy, ve kterých můžeš proměnit Tanor. Ještě je tam třeba možnost Teraku, ale to si nemyslím, že dala smysl, těch životů už máš dost, ty bys chtěl nějaký ofenzivní item. Když máš tolik nastakovaných hápek, skoro 1000 hard steelu. To je dost. Kolik má, počkej, bude mít někde BB na mapě, že bych spočítal ty jeho oddíly health baru. Možná vlevo dole, podle mě tak třeba 9000. Připomínám věc, kterou jsem taky dlouho nevěděl, že každý ten úsek toho health baru je 1000 hápek. Pojď se tomu tipnout. A já BB, říkám 9,5. Jakož na BB, 1, 2, 3, 4, 5, 6, myslím 7,5. OK. Myslím, že je tam 7 těch úseků. A pak kousek toho posledního. Myslím, to dobře záleží, protože jak se hýbe, to trochu těžší. Počítat, ale... Nebo jednoduše, nemusím to počítat, říct, ten mu dává fakt hodně životu. Zabít Broken Blade je znamená dát 8000 zemi třeba za tuhle hru. To se nikdy nepovede ani mým spoluhráčům v solo queue. Jo, mě, za celý zápas. Mě BB může pořád tlačit na ten Open Nexus, když se na toho nezastaví. A ty tam musíš poslat nějaký carryčko. S tím můžou říct tu hodně dobře pracovat. To tam furt jen háče. To jo, on bude mlátit do toho jen háče, že jo? Když se na toho nezastaví, tam musí být z Vyron nebo Flaket. A když tam nejsou z Vyron nebo Flaket, tak zase můžou být heretek zranitelní na té druhé straně. Punk, další hardsteel. Caps taky bude tlačit. Že tu mají soulu, kdyby to chtěli hrát hodně na jistotku. A najednou fightíme na botu. Jaký delete! Flaket je minus! Kde je Flaket a to je konec? Flaket to není! To je konec, jajk! To je G2 win. Vysypal Flaket a teď už by to musel ubrát jenom Mazir nějakým Miracle playem. Caps, ale půjde pro Nexus, Vyro flashuje. All out od Wundra už úplně nepomůže. Vyro je lockly na jednom místě. Zabiješ alespoň Mikyho. Ale nic to nezmění na tom, že G2 eSports skončí 7-2. A tomu samoceném. Třetím místě za BDS, za SK, před Fnaty. Mhm, jo. Představ si, že jsi late gamesery. Máš Zephyr dokonce, no ten jsi možná koupil až po té smrti. Aby klidně jezdi, ne, měl a ten Zephyr. A zmizíš. Tohle nebylo pěkný pro Flakeda. A dobrý play od Jajka. Content hrá teda mezi mladšími G2 a staršími G2. Končí vítězstvím teda těch mladých, té nové generace. G2 dál ukazují své kvality, ale tady bylo tam poměrně dost chyb, bylo tam poměrně dost misplayu. A znovu dobrý zprávy po Heretics to těch BO3, protože Heretics opravdu do toho šlápli. V závěru já jsem rád, že Heretics uvidíme v této pozbyšce, je to určitě tým, který by byl nerad, kdyby vypadl. Protože pořád, když se podívám, že na třeba Rogue, tak tam věřím, že ten ceiling prostě úplně není, ale u Heretics by tam mohl být. Ale Heretics pořád nestačí na G2, takže taková zábavná záležitost, a když už víme, že v téhle hře zase tak o moc nešlo, tak jsme dostali aspoň pořádnou poctivou hru scalingu s Mundem, který měl skoro 8000 životů, s Caitlyn a s dominantním Capsem na midu. To, co Caps, jako to, kdyby Caps nedával takový middiv, tak ta hra mohla jít klidně pro tým Heretics. Myslíš 15000 damage za hru middiv? Já s tebou souhlasím. Jamko se snažil v té early game být hodně proaktivní a zase Johnny invaded Zeru. Potom ti aspoň vyšla ta Zeri. Hodně zajímavý zápas. Uvidíme, jak Heretics budou dál vypadat v rámci těch BO3. Favoritem úplně nebudou, ale třeba nějakého hratelného soupeře by potkat mohli. My si dáme krátkou pauzu a po ní poslední zápas základní sezóny mezi KC a G2, GX, ale potom nás čekají i dva tiebreakery.